Čau, právě jsme na benzínce a máme tady pro vás nový koncept videí, což jsou ty daily vlogy a právě teďka vyrážíme na zajímavou cestu. Tak, vyrazili jsme dneska do Podolí na pořádnou show, udělat tam pořádný bordel, udělat tam workshop pro děcka, takže pokud se vám tyhle ty videa budou líbit, hoďte tam like, odběr a my už jdeme na to. Chtěl jsem vám říct, proč jsme se rozhodli dělat ten koncept videí, protože už nás přestalo bavit dělat videa, které budou prostě kraviny, a chceme vám ukázat to nejlepší z toho, co děláme. Chceme s váma sdílet ty zážitky z těch cest a prostě ukázat vám, že je to super, že si to užíváme. Takže budeme vás sebou a budeme vás brát sebou teďka pravidelně. A my teďka jedeme vlak! A my nás teďka jdeme za sebou vlak, ale jo. I wanna take you out on a dance floor. Je to jiný Podolí? No, když jdeme fajn na druhou stranu. 30 km, jo. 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 Tohle tady je nepoužitelná část toho videa. Ne, prostě stalo se to, že v České republice je tak milion Podolí a po cestě sem je ještě víc. Takže jsme jeli chvilku do jiného špatného Podolí. Každopádně teďka už to máme v navigaci a máme příjezd včas jenom o 9 minut. Míň vlastně, takže to je vlastně pozdě. Takže všechno pozdě. To je v pohodě. Takže tak, takže teďka jedeme do správného Podolí. I wanna hear you screaming out for some more, girl. I wanna do something that they go crazy. Potřebuju tak 20 minut na rozhýbání. Pak budu dobrý. Možná. No, kilovat. Myslím, že byl fakt jenom předtím jenom jednou doubí. Dvakrát. A to včera. Včera někoho, kdo nám nahodí jízdí. Jsme tady všichni elektrikáři a nemůžeme. No, uvedení je jednoduchý. My to potřebujeme připravit. Začíná se srát všechno, co může. Teď spadl jistič. Takže musíme nahodit jistič, napouknout tohle, připravit žínku, rozcvičit se, sehnat ty děti, co za ní mají být, a pak se to skákat, no ale to ještě dost věcí. Hej, Peťo. Docela dost. Coast with my home girl, the palm trees and the time moving slow girl, back to my place, hey, you can call it home girl, pina colada is on tap, we alone girl, I want a piece of you, you want a piece of me, Ray-Bans on, gotta block out the heat, I love your smile too, I've never felt so free, bring it on girl, work that body here to me, and I know that summer only lasts 3 months, yeah, yeah. Jdeme otestovat jejich fyzické schopnosti, což je s náma budou trénovat. Nejdůležitější info dne, Peťovi je 30. To je pravda. Jsem strašně starý už, prostě patřím do starého železa. Can I pozdravit the vlog? Můžeš. Zdravíš? I'm on the end, I jump in here. To je dobře. Well done, well done. Takže, můžem povídat? Jo, můžete. Máme po exhibici, bylo to v pohodě, zvládli jsme to. Jo. Dětí bylo méně než obvykle, ale udělali jsme bordel trošku. Přesně tak. Takže, teďka jdeme dál. Momentálně jsme čekali, než kropy opadnou. Jako tolik kroků, co jsem se hodně dlouho neviděl. Hodně dlouho. Hele, já teď nebudu nic říkat, protože ten vlog by pak nešel vydat, takže... Hele, já to ukážu asi takhle. Jsme tady. Live wash. To je prostě u nás, to je u nás good, ale já chci jenom poslední věc, toto jídlo, prosím. Jo, jdem tu spát. Dobré ráno, máme tady další den a dneska bude zase náročný den. Mimochodem, musím vám povědět příběh ze včerejška. Večer jsme šli natáčet produktový videa našeho oblečení Stay Hero
Jenomže jsme přišli na místo a zjistili jsme, že nemáme stojan na plátno. Takže se natáčení odkládá na další den, nějaký pravděpodobně pátek, takže musíme ještě vydržet. Nicméně dneska nás čeká natáčení, teďka jdeme natáčet konkrétně 5 typů na místa, kde můžete jít běhat, tady na Vysočině. A tak budeme to smakat, děláme weby, děláme toho spoustu videí, já to musím sestříhat, dodělat zvuk, no je toho hodně, každopádně bereme vás zase sebou, takže můžete být u toho. No nic, jdem. Čau, já jsem Martin, vítám tě u nového videa a dneska ti ukážu těch 5 nejkrásnějších míst tady v okolí Jihlavy, kam si můžeš jít zaběhat. Takže jdeme na to. Takže jsme na první lokaci natáčení dnešního videa, už jsme něco natočili. A teďka jsme zjistili, že nemáme nabito co? Nemáme nabitý ovladač na drona. Já jsem včera pečlivě nabíjel drona, aby byl v pořádku. Ano, nebyl jsem ovladač. Takže powerbanka? Jo, no, powerbanka nás zachránila. No, ne, musíme zavřít auto. S dronem v oblasti, kde nikdo není, takže jsme safe. Martin běží točit, jak běží. Vypíná se to tady. No. Takže záběry máme? Záběry nemáme. Teď jsme zjistili, že tam kluci něco dělají. Takže radši jedem pryč, protože nechcem dostat pokutu. Čekej život. Proto jsme zajeli do škarty. Takový offroad. No, tak tam přijeli auta, tak trošku... Právě teďka zdráváme. Žijeme, ale... To je hlavní. Dobrý. Máme první lokalitu hotovou. Bylo to dost punkový teda, přímě, ale myslím si, že z toho vyleze něco dobrýho, takže přejíždíme na druhou a já už teda se začínám těšit na oběd, co ty, Peťo, nemáš na to? Jako, dal bych si něco, no, jakože... Náročný den v práci zase. Ale máme tady cestu hezky před sebou, no. Lokace číslo 2, potom 3, 4, to, jo, kolik pět, máme? 5 lokací celkem, je to 5 typů, kam si jít zaběhat tady na Vysočině v okolí Jihlavy. Protože mně přijde dobrý dělat teďka videa tak, abych ne něco učil, protože se nechci dostávat furt do pozice nějakého učitele nebo někoho, kdo musí vědět všechno nejlíp, protože nevím všechno nejlíp prostě. Takže jako radši vám něco ukážu, něco pěkného, co si pak můžete buď sami vyzkoušet, nebo někam, pokud se bude jednat o místo, tak se tam zajít. A tak přijde mi to fajn, takže já doufám, že to bude bavit i vás. Jsme na lokaci číslo 2. To je velký úspěch, když ho narostekám. Jo, to dáme. Jsme paradoxně toho drona koupili a hned jak jsme ho dovezli, ten den jsme ho poprvé rozsekali. No víte, že jsme dostali. Takže kupte si drona, je to super. Jedeme dál na další místo, tohle to bylo druhý, ale do videa to bude poslední místo a teďka jdeme natočit ty 3, které jsou blíž u sebe a jsou relativně ve městě, takže pro měšťák je ideální. Jdeme na to. Tak jsme na lokaci číslo 3, prostřed ty hlavy. Tak dvojka. Dvojka bude to. Tak dvojka. Tak už je do vlogu to může být trojka, ale nějak je to dvojka. Takže ve vlogu je to dvojka, ne? Dobře. Ve vlogu je trojka, máme tady drona. Na našem videu dvojka. A v našem videu je to dvojka. Tak teďka jdeme na naše video. Není to zakázaný, Martine? To nevím, ale spíš to hrozně divně pípá, já nevím proč. Prý to byla páčka dole. Už letí. Už letí. Jak už jsem říkal, Martin říkal, jsme na lokaci číslo 3 ve videu 2 asi, jo? A prostřed hlavy možná slyšíte rozdíl ve zvuku, protože jsme připojili lepší mikrofon Rode VideoMic Go, také používáme filtr Peter McKinnon Edition 2 Signature Edition bez mistu, tady mám krytku, aby byly videa co nejkvalitnější. Ty už hledáš nějaký místo, já proběhnu jakoby třeba takhle, víš? Jo. Já to kousek posunem a dáme to teda na druhý pohled. A to ani poznali, že to je na jednom místě. Já bych teď jenom udělal, že ty budeš o tam tač. Já ti proběhnu taky o tam tač. Jo. Když budeš na to pohled, třeba ty klíče, že jo, směrem. Tohle
backstage, jak se natáčí s tej hrou, dáme svaly Martinka Šervida. Tak jak to probíhá? Už 3 hodiny. Martinovi napište pod video do komentářů, co jste chtěli vidět třeba za backstage, co Martin všechno možného dělá, nebo co my děláme teďka obecně. Vlastně co zajímá, hlavně jako nám dejte vědět, jestli se vám to vůbec líbí, jestli mám pokračovat, samozřejmě kvalita musí vstoupat. Jedna z posledních lokací, letní kino. Kolik je tu schodu, Martine? 393. Děcka na přemýšťáku to počítám. Hele. Jdeme na starou plovárnu, která, tu jsem vybral schválně, jo, protože ono to je ve městě a zároveň tam máte krásnou přírodu a hrozně velký klid. Já tohoto místo znám z dob, když jsem byl na základce, protože jsme tam chodili randit s holkama, takže to mám všechno tam pěkně prolezný. Teďka se tam společně s Peťou přesuneme a dotočíme poslední část tohle videa a pak oběd. Přátelé, takhle to dopadá, když si dopředu nevyberete všechno místo z karty a musíme pak přehrávat kartu na disk, aby se nám tam vešel materiál, no. Je toho dneska hodně. Máme to dobrý, bude to stát za to. Máme o toho poslední místo, teďka je čas na oběd. Bylo to super, já jsem si to užil. Věřím, že i vám se tohoto video bude líbit. My se fakt jedeme najíst. Už mám hlad. Co ty, Peťo? Docela taky, dáme si něco. Tak jedeme. Přišlo jídlo, Peťo. Přišlo jídlo. Super. Své kuřecí. Díky. Jdeme to tam na naše místo. My tady pracujeme, víte. Furt. Tokrát jsme přijeli. Jdeme zase makat, no. Teď se pozdělíme teda samozřejmě. Máme odpoledne. Jak jsme říkali, tak pracujeme, Martin tady stříhá video. Víte, co je nejdůležitější zmínit, že jsem se na to musel sundat kalhoty. Je tady hrozný vedro. Jo, ale já jsem ještě vytrval jsem, jo, je tady teplo, ale... Ty podkrový studio. No, tady moc nevidíte. Je to studio nebo kancelář? Tohle, to je kancel. Taky studio bude mít příště. Studio bude brzy. Kupujte naše produkty, všechno a služby na Dance a bude studio. Připravil jsem ten mic a teďka musíme myslet ty texty do toho voiceoveru, protože jsme si dopředu nevymýšleli. Takže je potřeba najít o těch místech, kde jsme byli nějaké informace, abyste tam měli co nejvíc informací o tom, doplněte nějakýma zkušenostma nebo zážitkama, pak to nahrajeme, hodíme to tam, se stříháme do finále, jde to ven. Ještě dneska. Musíme to stihnout. Jo, kluci, pokud se vyhnete odpoledne, budete to mít i na co koukat, to lepší. Tak, to hodně čekám, mimochodem, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Počkej, musím zaostřit, ano. Toho máš dost? Mě čeká, no, to je pěkný, to je pěkný. Musím se napít, rozmluvit a nahrávat. Jdeme na to. Rovný asfaltový povrch je ideální pro všechny začínající běžce. Čím přestřední minerality... Ne, prostě to nepůjde na první, prostě ne. Jdeme na to. Pokud máte rádi klid a přírodu, tak si plovárnu. Tohle pokus kolik? Tohle je pokus číslo 1. Dobrý. 17:20 my jsme chtěli, kdy vydávat to video? 6, to nedáme. To nedáme. Musíme to, ale ještě nám zbývá článek, grading. Tady budu dělat článek i grading. Okay. To je fér. Yes. A já bych si mohl vyjít to tričku. Tak jsme v háji. Trvá to hodně dlouho. Nefunguje nám technika, všechno se kazí už kolik dní? Tři dny. Protože jsme používali, řekneme něco technického do vlogu, můžu? Můžeš, já to nerozumím. Martě tady používal na stříhání dlouhá léta Final Cut. Já používal Premieru, teďka používám DaVinci Resolve, ve kterém se super gradí. Správně by se mělo vyexportovat zde XML file a Martě mi dát prostě ty soubory, které chce nagradit. To se dá ke mně, tam by se to mělo opravit. Měl bys to vrátit Martinovi, který to prostě vyexportuje. Jenomže, protože používáme Sony, točíme na Sony A7 III, a používáme ten Final Cut, tak ten udělá nějaký bordel, když tak řeknu, v timecodech, ve videích a tak dále, takže mě se tam nechce videa od Sony natáhnout a nemůžu to tím pánem vůbec nagradit. Tak čekáme na schválení a čekáme, než můžeme to na všechny sítě dát. Instagram, Twitter, druhý Instagram, Google My Business, Facebook.
domů. Co tam bylo? Ne, na Benzice, koukám druhý. Jo. Domů, hurá. Zítra znovu. Přátelé, tohle je všechno z tohoto vlogu. Doufám, že vás to bavilo. Doufám, že jste s náma užili tyhle ty dva poslední dny. My jsme to měli mega náročný. Stihli jsme to ale mega hodně, což je super. A dejte like, aby jsme věděli, že se vám to líbí, aby jsme vás mohli brát dál takhle na naše cesty do naší kanceláře, do studia, na natáčení, kamkoliv. OK, mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Čau. Believe it's true, baby, won't you let the light shine through?